Čau lidi, vítám vás u nového videa. Takové dneska takový šered, jenom chillovej, na plaze, streetový. Je strašný vedro, nechce se mi nic dělat, ale něco se vám tady pokusím hodit. No, takže začneme tady na takovémto malém rádiusu s rozjezdem takovým. Takže pokusím se tam hodit nějaký chills. Z rádiusu by to bylo všechno a teď se přesuneme na takový bank. Všechno zvedne. Teď si dáme takový Ačko, nebo co to je. To bylo vše. Brýčko mi jako přesto dát nešlo. Takový strašně, nevím jak to říct, prostě není to koplý pro mě moc. No a jako poslední tady máme takovouhle krátkou flatbednu, tak pojezdíme aspoň tu. No a to by bylo z tohohle videa vše. Čau.